čau, tak vás vítám u dalšího videa. Zase jsem na Mount From, šel jsem sem 6 km k tomuhle trailu. No a pojedeme teda dolů ve sněhu. Dlouho jsem to nejel, ve sněhu už vůbec ne, tak jsem zvědavý, jak mi to půjde. Tak jdem na to. Tamhle co něco dál, ještě trail, který se jmenuje Aproilken, video už jste mohli vidět, jestli ne, tak se na to mrkněte, odkaz bude na konci. Takže na začátek na zahřátí pojedu tady ten kratší trail, je na něm jedna zábavná sekce, no a až to dojedu, tak se to vyšlápnu na zpátek tady k tomuhle tomu trailu. No a potom pojedu chvíli po těch modrých trailech a nakonec jsem se rozhodl, že pojedu ještě tenhle ten Double Black, nejtěžší červený trail. No a potom už to bude téměř konečná, potom chvíli pojedu po těch modrých trailech, no a z nich ještě něco natočím, neboť tam je něco zábavného. No a potom teda konečná tadyhle. Tak jo, pile of rocks. Ups, no, tady to je to zvrznu. No jo, ve sněhu to bude hodně těžší. Není vidět dost věcí. Hlavně ten sníh je docela hluboký. A jo, valíme to. Ups. Dobře to driftuje. Tak jsem chtěl doprava. Tam se mi to mám za rukořené, nebo do pařezu teda. A tady jsem to nevytečil. No je to zajímavý. Tady to bude trošku do kopce. To asi nevyšlapem. A tady trošku popoběhnem. No a za chvíli přijde jedna moje oblíbená pasáž na těch kořenů, které nejsou teďka vidět, ale tam jsem málem šel. Je tady mrtvá konečná. Tak tohle byl Pile of Rock. Byla to docela zábava, nějaký zaváhání tam bylo, ale tak ve sněhu, že jo, klouže to. Každopádně tady ta poslední část je na tom to nejlepší, není to teďka teda vidět, ale je tam milion kořenů a dělal jsem tady několik fotek nějak před rokem, takže to vám ukážu. A tadyhle ten konečný drop je docela taky sranda, zvlášť když je tady bahno nebo prší, je tady takový potuček tady pod tím, tak se do toho přistává a dělá to pěkný cákanec. Takže to je docela dobrý ukončení tohoto trailu. Já si to teďka vyšlápnu zase půl kilometru na zpátek a pojedeme další trail. Tak jo, execution. Tohle jsem jel bukví kdy, tohle si vůbec nepamatuju.
Takže jsem zvědavý, jak to půjde. Sorry. Psí, a když jsem to zvrznul. A to byla ostrá natáčka, tady trošku přes předního přehodím. Sebrat se mě. No. Dobrá. Hopa. Oh, tak to jsem myslel, že půjdu, jsem si tam musel šlápnout teďka, ale pohoda. A pravdě nevím, jestli vůbec jedu, kudy mám jet, jestli toho není nějaký jiný trail. Ale asi jo. Je to něco jednodušší, že tady lidi chodí. Jak to tady, co tady je? Tady doprava, doleva, kam mám jet. Asi jsem. Tak. Tady značka nějaká. Mrknu na to. Takže tady. Takže tady tudy, no. Asi nebo ne. Absolutně si nejsem jistý. Asi tudy. No jo, tohle. Já už jsem dělal to na kousek, protože tam je šlapací trail nahoru, pak potom jen jsem tady jdu trošku dolů a tady to zase půjde nahoru. Takže jedu dobře. A když se skočíme, hopla, hop. Tak to bylo. Hop, hop, hop. Kořený, dobrý. Asi to vypadá, že hopka, tudy. Tady to je ten šlapací trail nahoru. Tady to vypadá, že se rozsekávám, ale držím to. Měká se to docela dost, některé zatáčky, ale ubírám to celkem dobře. Jsem tady tady má. Takhle. A tady jak. Takhle tam dolů přímo. Doprava, dobrý. Hop. Au. Tak jo, no, tak jeden pád. A já jsem myslel, že to už ukočíruju, ale
Ale ten řídítko mě pohlí. Problém. Nemám s sebou batoh, nemám s sebou žádný tůl. Dobrý, už lepší. A to je ono. Škoda. Myslel jsem si, že to ukočíruju. Ne no, tak vejít tady nahoru. Aha. Tak jo, no, páry k tomu patří, ale tak nám jedu dobře, když řekl na to, že to je ve sněhu. A tady jsem se blbě najel. Co bude tady? Upsí, je to tu trošku. Tohle doprava zas. Ta řídka má furt nějakou trošku uholí. A jo, co se dá dělat? S tím teďka nic neudělám. A tohle konečná bych řekl. Jep. Ne, ještě tady kousil trošku dolů. Zábava, to je celkem v sněhu. Mám úplně normální pláště, nemám žádný do sněhu nebo na led. Žádný hřebíky nemám, úplně normální pláště. A tohle už je myslím konečná. Teď to bude takovej trail, který spojuje několik různých trailů, takže já z toho ještě něco natočím, jakož nějaký pasáže jsou docela zajímavý, takže ještě konec není, ups, a je to rozbité. Aha. A jo, to jsem četl nějaký report z tohohle, že to tady je takový, je to i spad strom a rozpůlil to. A teď nevím, jestli jsem to dořekl. Ještě to teda nebudu končovat. Ještě pojedeme docela dlouho. A zpátek do auta. Já jsem tady autem dneska. Takže ještě něco natočím tady z toho trailu. I když to je více jako šlapání, ale jsou tam docela dobrý pasáže, aspoň ke konci. Takže ještě neodcházejte, ještě chvíli pojedeme. Tak jsem se rozhodl, že pojedu ještě jeden trail. A vytočíme to tady. Tady to bude zajímavé. Dobrá. A tady, ups, je to taky zajímavý. Dobrá. A teď půjdu kam? Tady asi. Nevím, doleva, doprava. Nevím vůbec. A jedeme tudy. A to není ta správná cesta. Takže zpátek. V tomhle sněhu je někdy se těžký zorientovat. Kudy vlastně to vede. Já ještě to vypadá, že tady dlouho nikdo nejel. V tom sněhu. Tam je lávka. Jak se na tohle vyjíždí?
rozbitý. No, je to úzký, ale zkusíme to. Jsem zvědavý teda, jak tohle dopadne. Asi moc dobře ne, bych řekl. Je to vůbec jezditelný, tam to vypadá nějak rozbitě. Mazec, tak to jsem teda, ale tady to nevytočím už. To jsem teda nečekal. A to jsem myslel, že se tam svalím. Tady to bylo. No, tady jsem teda si blbý odšláp. Tak momentík. Mám se to pravit. To já nepamatuju si, že bych to natravil. Ono to už asi nějakou chvíli bude. Tak znova. Dobrá. Ups. A tady to bude. No. Tady to bude zajímavý. Tak jo, takhle a tamhle, takhle a pak už nevím, jak to se tam dá. Uá. Dobrá, tady to bude asi rovnou. Mazec. Tady ale. No, tady jsem to trošku vzal jinudy, než jsem měl. Ale přijel jsem to. Dobrá. Teď ale chci, já ten trail nechci jet až dolů úplně. Když tam je druhá část, tam na tu druhou část nechci, jakož tam jdeme někam jinam. A já chci zpátky k autu. No, zajímavý. Takže tohle teda je červený trail. Dvojitý černák. Jak už jsem říkal v nějakém videu, černý. Ty nejtěžší traily se tady značí červeně. To je dobrá, asi zajímavý. Ale pazec, otáčím to dobře. Hop. Wow. Tak tady jsem dal takovýhle hrazný tankodrom. Jo, zajímavý. Tak jo, tohle je teda to. Tady vede pak druhá část, tam teďka nepojedu. Zas někdy jindy. Takže šlapu takhle. Nevím, ještě asi kajak a půl. Po nějakých takových stoupacích trailech, připojovacích trailech. A ještě něco teda natočím. Jakož tam jsou ještě zajímavé pasáže. Právě teďka jsem projel kolem začátku druhé části trailu, který se jmenuje Ladies Only. Je to 30 let starý Double Black. Jestli jste neviděli video, tak to na vás tady teďka někdo vyblikne. To je to bez zajímavý záprudský a zatáčky na kouzacích šutrech. Tak tady chodí lidi, já si jdu samý, kde se to kouzat. Už. Tady to samý.
nádherná driftovačka, ups, tak už jsem málem šel. A blížíme se ke konci, za chvíli jsem dole, ještě pár metrů, to bylo taky zajímavý. A tam musím nějak vyhopsnout nahoru. Opla. Tak jo. Tady to vybrat dobře. Zadní kolo se tam pěkně smeká, ale to nevadí. No a tady bude můj strom, tady jsem přejížděl, takže jestli jste neviděli video, tak na to mrkněte. Tady tenhle ten. Akorát bych to dal zasněžený, bylo by to mrtě pěkný na fotku, ale to asi level by byl dost vysoko, dost hardcoreový. Tož říkám, že bych to nechtěl udělat, ale z hlediska bezpečnosti to asi zrovna bezpečně bude. Takže to rozhodně zkoušet nebudu, ale byla by to fajn fotka, to zase neříkám. Takže konečná. Tak jo, doufám, že vás to bavilo. Že to bylo zajímavý. Že jste si to užili tak jako já a mějte se fajně, zase nějakého videa. Čau, vec.